Začíná nový den. Z oken hotelového pokoje, ba co dím, přímo z postele, vidím vycházet slunce nad Dubají. Dnes nás čeká návštěva krásné moderní čtvrtě Dubai Marina. Dubaj je doslova perlou Spojených arabských emirátů. Je to svět luxusu a těch nejpřepichovějších hotelů. Dubaj je nejbohatší ze 7 emirátů, své zisky však netěží jen z černého zlata. Významnou část jeho příjmů tvoří rozvinutý turistický ruch, který je zaměřen především na bohatší klientelu. Proto jsou v hlavním městě luxusní hotely, jejichž dominantou je i nejvyšší hotel světa, umělé palmové ostrovy nebo podmořský hotel. Ve městě Dubaj žijí téměř všichni obyvatelé tohoto emirátu. Navíc někteří obyvatelé, kteří jsou zaměstnáni v Dubaji, bydlí v sousedním emirátu Šardža, kde jsou výrazně nižší nájmy. Město Dubaj je při severní hranici tohoto emirátu. Město dělí na 2 části Dubaj Krek, výběžek Perského zálivu. Luxusnější částí je Burj Dubai a Jumeirah, kde panuje neskutečný luxus. Vyrostly tu do nebe sahající mrakodrapy, drahé hotely a nádherná obchodní centra. Dubai Marina je luxusní část Dubaje, která leží na uměle vytvořeném zálivu, jenž rozšiřuje Perský záliv o 3 kilometry. Říká se, že po jejím dokončení se stane největším přístavem na světě. Ještě před 10 lety byla tato oblast pouze pouští za Dubají. Dnes je ale novým centrem města, kde můžeme najít jak rezidenční, tak i obchodní mrakodrapy, hotely, přístav, velké obchodní centrum, restaurace, promenádu, soukromé i veřejné pláže, jachtařský klub a tak dál. Dubai Marina byla prvním místem, kde si svoji nemovitost mohli koupit i cizinci. Do té doby nemovitosti směli vlastnit jen místní obyvatelé a cizincům je jen pronajímali. První fáze Dubai Mariny, která se rozprostírá na ploše 100 000 metrů čtverečních, stála víc než 1,2 bilionu dirhamů. Ta je už ukončena. Druhá fáze se bude skládat z mrakodrapů, které budou seskupeny do bloků a jejich výška se bude pohybovat v rozmezí mezi 250 až 300 metry. Přičemž nejvyšší budova má měřit 516 metrů. Burj Al Arab, nazývaný také jako Plachetnice nebo Aláhův prst v Perském zálivu, je luxusní 5hvězdičkový hotel v dubajské čtvrti Jumeirah. Stavba hotelu začala v roce 1994. Zadání pro anglické architekty z firmy Atkins bylo postavit hotel, ikonu, a to se jim podařilo navýsost dobře. Podoba má připomínat arabskou plachetnici. Hotel leží na umělém ostrově asi 260 metrů od pláže čtvrtě Jumeirah. S pevninou jej pojí soukromý most. Základy budovy na umělém ostrově sahají do hloubky 45 metrů do mořského dna. Přistávací plocha pro vrtulníky na 28. patře spíše připomíná část kosmické lodi. Pokud by se nám podařilo vidět hotel z moře, jednoznačně vypadá jako křesťanský kříž, což je opravdu k zamyšlení. Největší křesťanský symbol v srdci islámského světa? Však taky tento pohled na žádné pohlednici ani průvodci nenajdeme. Uvnitř je hotel v podstatě dutý. Pokoje jsou umístěny v plášti, což znamená obrovský vnitřní prostor. Atrium je nejvyšší na světě. Měří neuvěřitelných 180 metrů. Hotel Burj Al Arab je ukázka rozhazovačnosti. Typický příklad vítězství formy nad obsahem. Peněz nad praktičností. A kolik celá ta sranda stála? 1,5 miliardy dolarů,
přepočteno 31,5 miliardy korun českých. Palm Jumeirah, palmový ostrov. Poloostrov jen svým tvarem připomíná palmu. Je složen z kmene palmy, na kterém se nachází důležitá infrastruktura, luxusní obchodní domy, restaurace, domy s luxusními byty, přístav a podobně. Dále směrem do Perského zálivu se poloostrov dělí na celkem 17 palmových listů. Na nich se nachází luxusní rezidenční vily s vlastním kouskem pláže. Celý poloostrov je obehnaný 11 kilometrů dlouhým vlnolamem. Palmový ostrov rozšíří pobřeží o dalších 78 kilometrů pláží. Na nejvzdálenějším konci pobřeží leží hotel Atlantis. Atlantis je majestátní rodinný 5hvězdičkový hotel. Z mnoha atrakcí si tam můžeme vybrat akvapark, relaxaci, masáže, bazény, pláž, plavání s delfíny, adrenalinové plávání se žraloky, potápění, obrovská akvária, populární restaurace a bary, stylový noční život, nákupní možnosti a mnoho dalšího. Mají tam totiž senzační delfínní zátoku, kde je možnost si s těmito nádhernými zvířaty zaplavat, políbit je nebo se s nimi jen tak hrát. Hotelové pokoje jsou opravdu výjimečné. Nejzajímavější jsou podvodní apartmány se skleněnou zdí, za níž se nachází obrovské akvárium plné ryb. Žijí tam například žraloci, manty, rejnoci, tuňáci nebo perutýni. Atlas je domovem 65 000 mořských živočichů. Dubai Crack, oblast, kde se zrodila Dubaj. Tento 14 kilometrů dlouhý mořský kanál vybíhá z Perského zálivu na severozápadě města a dá se říct, že obtéká celé současné centrum města Burj Dubaj. Čtvrt vně kanálu se nazývá Deira a hlavní středisko obchodu Staré Dubaje se nacházelo právě zde. Oblast Dubajského kanálu byla z celého současného města osídlena nejdřív. V 19. století se zde usadila dynastie Al Maktum, která celému Dubajskému emirátu vládne dodnes. Ve 30. letech 20. století byly hlavní místní obchodní devizou perly a dík teplým vodám a rozmanitému vodnímu životu i rybolov. Spolu se vznikem Nové Dubaje, nejprogresivnější metropole na světě, význam Deiry upadá a dnes už se jedná spíš o odpočinkovou zónu s promenádami kolem kanálu a levnějšími hotely. Okolí Dubai Cracku bylo v posledních 20 letech mírně odsunuto do pozadí, ale přesto má co nabídnout, zejména během projížďky lodí. Užíváme si plavbu na jedné z tradičních lodí, kterými se v minulosti přepravovalo zboží. Dnes jsou lodě vyzdobeny nejrůznějšími světly. Vládne komerce. Můžeme pozorovat krásné panorama tradiční i moderní Dubaje. Na lodi je pro nás připravené buffet s tradiční arabskou kuchyní a programem.
Burj Khalifa, nejvyšší budova světa, byla oceněna nespočtem slavných architektonických cen. Získala několik světových prvenství. Napsalo se o ní mnoho studií a článků. Natočila spousta dokumentů. Patří mezi nejfotografovanější budovy světa a zahrála si i ve filmu. O Burj Khalifě se říká, že ukrývá minimálně stejný počet zajímavostí, kolik má pater, tedy 163. My máme možnost vyjet na otevřenou vyhlídkovou plošinu do 124. patra, 452 metrů, která byla až do prosince 2011 také nejvyšší položená na světě. 15. října 2014 byla ve 148. patře, to jest 555 metrů, otevřená vyhlídka At the Top Sky, která je mnohem luxusnější a také dražší než původní terasa. Mimochodem, nejrychlejší výtah světa na Burj Khalifu dodala pardubická firma. Téměř do poslední chvíle nebylo oficiálně oznámeno, kolik bude budova v mrakodrapu měřit. Konečná výška se vyšplhala do 828 metrů. Nejzásadnějším problémem, se kterým se museli stavby vedoucí vypořádat, bylo pískové pouštní podloží. Neméně důležitá byla odolnost vůči vysokým teplotám, které v Dubaji mohou vystoupat až k 50 stupňům. K tomu všemu bylo úkolem architektů zabudovat do stavby odkaz na islámskou kulturu. Se vším se vypořádali bravurně. Při projektování základny mrakodrapu je zřetelná inspirace přírodou, konkrétně květinou zvanou pavoučí lilie. Půdoru ve tvaru Y zaručuje rovnoměrné rozložení okolo 500 000 tun. Směrem k vrcholu se budova zužuje a vytváří iluzi jakési spirály, což je charakteristický znak islámské architektury v této oblasti. O výjimečnosti budovy svědčí i to, že drží hned několik světových prvenství. Jelikož se jedná o nejvyšší budovu světa, dá se předpokládat největší počet nadzemních pater i nejvyšší obývané patro na světě. Zajímavější už je nejvýše položená otevřená vyhlídková terasa na světě, nejvýše položená restaurace, mešita či noční klub nebo výtahy s nejdelší dráhou jízdy na světě. A jak probíhá chlazení takového kolosu? Systém klimatizace nasává vzduch z vrchních pater, protože je tady nejchladnější a nejčistší, a ten pak prohání celou budovou. Venkovní vzduch je natolik vlhký a horký, že během jeho chlazení dochází ke kondenzaci velkého množství vody. Ta je soustředěna do obrovské nádrže v suterénu parkoviště a poté je chytře používána na zavlažování parku Burj Khalifa. Dubajská fontána, největší taneční fontána na světě, jenž spolkne 83 000 litrů vody. Strategická poloha u vchodu do obchodního centra Dubai Mall a Burj Khalify dělá z dubajské fontány jedno z největších turistických lákadel. Je umístěna v uměle vytvořeném jezeře, kde ještě před několika desítkami let byla poušť. V jednu chvíli do vzduchu vylétne až 83 000 litrů vody. Na město v poušti je to obdivuhodné množství této vzácné životodárné tekutiny.
Doznívají v nás dojmy z tančící fontány i z pohledu na Burj Khalifu. Nyní se vrhneme do obřího nákupního centra Dubai Mall, které se stalo největším, nejluxusnějším a také nejnavštěvovanějším obchodním centrem na světě. Obyvatelé Dubaje považují nakupování za společenskou událost a dokáží jim strávit i celý den. Dubai Mall je na své návštěvníky víc než perfektně připraven a kromě obchodu poskytuje i několik dalších volnočasových aktivit. Umělecky zpracovaný vodopád sahá přes 3 patra. Nakupování v Dubaji je jistým druhem národní zábavy a spousta lidí létá do Dubaje právě jen za nákupy. Nejen, že se tu neplatí daně a luxusní oblečení, elektronika nebo třeba šperky jsou tudíž mnohem levnější než v Evropě. A nabídka je tak pestrá, že vlastně ani nemáme šanci za jednu návštěvu všechno projít. Nakupování v Dubaji je zkrátka záležitost nejen peněženky, ale i silných emocí a nezapomenutelných zážitků. Tak třeba vstup do tohoto obchodu s živými rybičkami mě úplně fascinoval. Obrovské akvárium s několika tisíci mořských živočichů a objemem 10 milionů litrů vody je jedním z největších akvárií na světě. Je také domovem více než 3300 vodních živočichů, včetně žraloků a rejnoků, s největší koncentrací žraloků tygřích. Fashion Avenue je situována do kruhového átria a je věnována těm nejluxusnějším a nejkvalitnějším módním značkám na světě, což Dubai Mall pozvedá na úroveň módního guru celého regionu. Docela mě překvapuje, že ačkoliv jsme v islámské zemi, najdeme tady vánoční stromečky, ozdobené koulemi, sněhuláčky a různé dárečky. Tady se člověk překvapení opravdu nevyhne. V přízemí také najdeme největší obchod s cukrovinkami na světě.